4-9. Honda Civic VTI se startovním číslem 56 zahajuje tuto sérii Josef Vojáček a Karel Voltner. V letošním roce se zatím zúčastnil Valašské rally, kterou tvoří 4 rychlostní zkoušky v noci. Posádka číslo 56, Josef Vojáček, Karel Voltner.
Civic VTI. Pánové, vítejte v cíli. Josef Vojáček a Karel Voltner. Třicátá devátá posádka absolutní pořadí, ale bronzová...